OK, hele, vychávám tam tenhle směr, běžím na chvíličku. Ty vole, to je komplet letká čtyřková skoro. A jo. Kde je náš Obersturmbannführer Wotep? Kam máme letět? Dělej, jsme bezmocní. No vzhledem k tomu, že MMK je docela dobrý, tak bych letěl přímo na dni. Dobře, s tomhleto mi docela přestoupáš. Jo. Stoupá docela v pohodě. Minimálně v hedonci z toho bude dávat pak jenom sebe vrch. Tak. Pancing milimetr. Pancing milimetr. Firmal. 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 Firmal 20 milimetr. Sturmkanon. Ano. Feuer frei. Tak prostě, ale tento týden máme týden negrů. Takže we fight, we fight. A příští týden... Prdě, to si strč, ty vole, to si pověš nad postýlku tohleto, příští to týden, příští týden budeme mít víkend pornoherců. Ne, počkej, vlastně příští týden máme dětský týden. A potom budeme mít víkend pornoherců. No, a ale nacistických pornoherců. No, ano, ano, a potom, bude, a potom budeme mít zase týden Arnolda J.D. Sherimra. A, dobře. Jak to, panečku, budeme mít pestré? Co? Cože? Já jsem tady. Jsem tady, co se stalo? Nic. Bych zas pryč. Firmal 20 mm Sturmkanonen. Ty vole, tohle letadlo na tohle bez ratingu je prostě... No, tak není zase až tak moc jako P63 a P5. Ruská. No, jasně. No jak devítky, taky ty vole, ty tečka, káčka, nebo co to je. Těle. Na to ale paradoxně ty jaký nemám rád v simulátoru. Tam jak totiž nemáš zaplýho toho instruktora, tak krásně jako je poznat, jak jsou ty letadla na hovno. No. To se právě ta pravda ukáže, jo, fakt jakože i ty lavočky jsou takový choulostivý na tu pilotáž, prostě jakože musíš to fakt jako držet v nějakých mezích, jo, zatímco třeba s tím Spitfirem si můžeš dovolit neuvěřitelný prasárny. Jako cože, ale Ačko padá, to stáčí se někam, nebo co? No jako prostě třeba jak? Je hrozně náchylný na ztrátu rychlosti a na vývrtku a na podobné věci. A ve chvíli, kdy seš v té vývrtce, tak se z toho jenom velice těžce vybírá. Ale u Spitfira si to je můžeš dovolit pomalu hodit si tam jednu otáčku vývrtky jako akrobatický, jako taktický manévr. Protože to jenom vykopneš a jsi z toho venku. Ten jak prostě je... mnohem citlivější na tohleto. Ne, kucí, ode mě, ty vole, třetí hodina, druhá, třetí, nějaký tečky, ty vole, asi 5000 nad mořem. Nediko, prodej jim radio, dali ti ho nohy. Jo, vidím. F6F, ty vole, jedna. Já jsem to jako za náma, a stejně vidí první, tohle. F6. F6F, ty vole, jedno. A druhá točí na mě, ale nevím, co to je ještě. P38, kucí. P38 a za nima ještě další dva, ty vole. Bude prdel. Tohle kurva Miloši, ty vole, dělej s tím něco. No vystoupejte hlavně, jo, ty babi, já jsem začal později, ty vole. Ty vole, to je, ale kurva. Ale nevím, máme, no. Pojďte vidím souvězdí velkého vozu teďka, ty na svý třetí hodině. Pěkně dávají dohromady tu formaci, ty vole. To mám ze včerejších hvězdárů, víš?
To byli nakonec, tam vyrazili. Já jsem vzal malý svišťata. Sudet vzal mladou. Tak. Ty kultury, tak. Já jsem využil toho, že žena se vrací a že dnes. Že jsem simulátoroval asi do 2 do rána. Hele kluci. Já mám takový chuť teda na tu P39, ale no, nebudu sudet. Ne. Nebudu sudet. A budu potřebovat pomoc, ne? Nebo pomoc, jako já jim zdrhnu. Ale... No tak natáhni, ty jdeš s těma dvouma dolů, jo? Takhle, rovně. Ale jich tyhle blíží se toho hrozně moc, strašně moc. No blíží, no a co? Ne, sejměte to. No i to vole, já ti tady potřebuju, ty vole, já jdu mezi 4. Ty vole. Ty vole, všichni to otáčíte na poslední chvíli, jak kokosci, ty vole. Já jsem myslel, že letíme spolu tankni těma. Nic neřekneš, ty vole. Pak jsem tam byl sám. No co vole, jenom mě furt zdrháte, nebo ty? Pojď to tak, letím asi tady na tyhle ty P38. No myslím, jsem za tebou. Myslím, že to drží, když se tak navzájem držíme v šachu, jako tak trochu. Tak je na čase udělat z toho prd. Ale zkusím nalákat. Jdu po mně. To už dělám já? Hele. Ale bacha, ten Inter, ten se otočil za tebe, jo? Já vím. Já si tady jednou vystřelím tady na dne. Já ho jdu opruzovat. Ale F2 tam ještě. Tady dole, to Bacha, dostal hity. To je ta tak cuká, ten pokovou v té tím. To je právě úplně debilní, ty vole, ten ku instruktor, ty ve. Bacha, OTP, jde na tebe quick. 69. A já musel divenout, ty vole. Je kiláka půl za mnou, tyhle, já jsem ho... No tak... No dobrý, a pohodě, už se nejde. 69. No to byl ten, kterýho jsem musel... Kvík se spouští. Nik zvoj to, bacha. Se stalo něco velice záhadného. Dobrý, hele. Ty kašoval, bych si typoval. Jo, taky mám ten pocit. No jo. Bacha na toho Quickwyho, jo? Ten je tam furt. Jo, letím na něj. On letí na mě zase pro změnu. Tak se to klepe to letalo teď divný. To je úplně divný. Jako s joystickem není problém, no. Já jim mám nejradši v simulátoru, to moje nejoblíbenější letadlo. Quickwy hoří. Ončiči, bacha. To je zase někdo sere. Ty vole, pozdě. Já jsem idiot. Je bez křídla Interlift. Díky. Interlift padá, jo? Jo, je bez křídla. Máme tady F2F. Quickwy to asi neuhasí. Mi říká, že Quickwy to uhasil. Ne, neuhasil. Když ještě máš pustit, ale... Tohle chudák jen tady s tím buffalem, ty. Ty vole, a to, co je za ním, ty ve, hlavně. Ale tady dole ještě jedna Hellcata, jo, u toho buffala. Je jich tady víc. Ta Hellcata čudí. Jo, těch... Jak si tak vzpomínám, jaký to bylo pěkný Aero, ty vole... To Buffalo. A hrozně...
A hrozně velký battle rating, no. No spíš ostatní, jako tam máš jako úplně nesmyslný. Ne, má fakt velký battle rating, on to jaký je. To ano. Taky myslím, posunuli to. Takhle, ano. No posunuli a zároveň ti nahustili jiný, že jo, prostě. Tam do toho, že jo, jako King Cobra a tak, který předtím jako... Já jsem si ještě nevystřelil. P47 a tak. Ty tam dotáhli prostě. No jak to vypadalo ze začátku, ty vole? Se tam ty dva srazili a to hodně pomíchal ty karty. Jsem se nevystřelil skoro. A na to ještě, že byli o dva víc, ty vole? On to akorát vyrovnal síly. Hele, vidím ho. Přímo na sever. Přímo na sever 2000 metrů, no. Asi zhruba, tyhle, viděl jsem, než jsem od... Já jsem letěl přímo na druhou stranu, tak jsem tam zahlíd teču. Přímo na cíl někde, jo? No, pod mrakama. Možná... severozápad spíš. Bereme to tam. Hele, vy to perte tam, já si jdu na jejich letiště. Dobrý, jdu s tebou. To je určitě nějaký trik, to vám. Jděte tam, tam rostou. Přesně. Jo. Hele, F2, ty. Kdo by to byl čekal? Tam rostou F2. Nevím jen sbírat. Tam letíte, kluci? Já jsem ho tam fakt viděl. Teď jsi říkal F2, ne? Já jsem myslel, že jako jsi ho viděl. Ne, vole. To byl další klam, ty vole. Jsem to pochopil jako, že F2. Ne. Ne, ten má 2 kily, ten letěl na letiště. Ale čistíme to letiště takhle, když nás tam teda letí, aha, tak už zase neletí. Já jsem za tebou. Já už tam letí. Ale třeba, že bychom to probrali, to letiště. Jo. Jau! Vidím ho, bylo dobré. Níž ho? Jo, P49. Ojejo. Ale my ho taky vidíme. Nad letištěm, no. Chudák. Tyhle jde na hedůnek. To nevypadá. To je skoro chudák, to je už je dole. Vůto, to je tvůj. Ne, já jsem mu dal kritika, ale... To je to velmi žerlo. Od tebe ho do... Měl 3 kg, ten ho nepotřeboval.